Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšíry ze sci-fi novely Fítský detektiv Artfork z Chibhainhulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Foré. A tohle je podcast věnovaný Artforkovi. Čtu to tu pořád dokola. Ale vlastně Artfork není hokenšír, že jo? Artfork je soukromý vočko. Nicméně, i v příběhu Artforka se do tohohle klubu jednou dostaneme. Já, když jsem tady chvilinku teď seděl, než jsem to zapnul, tak jsem přemýšlel, čím já začnu. A vlastně jsem si uvědomil, že nejlepší je začít tím, co jsem viděl včera večer. Že jsem si pustil film, který jsem dlouhý léta chtěl vidět, akorát jsem nevěděl, jak se jmenuje a kdo v něm hraje. A tuhle mi o něm kamarád na baru povídal a já říkám, jo, tak já jsem si zaměnil ty dva herce. Já jsem si zaměnil totiž Dustina Hoffmana za Al Pacina. Pak hledej ve filmografii Dustina Hoffmana něco, co tam není, že jo. No a Al Pacino hrál v 80. letech ve filmu Cruising. A natočil to Friedkin, doufám, že to začte, nebo Friedkin, kdo ví, a který natočil i Exorcistu. A mně vlastně, mně se ten film líbil, nějak mě jako nešokoval, nějak mě jako nepřekvapil, ani jsem se nějak nebál, ale já jsem ten film jakoby zkouknul s takovou jako úctou ve smyslu, tyjo, jak někdo dokázal jako udělat takovej vhled do jako subkultury, jo. Že vlastně, když píšu Artforka, tak vlastně jediný můj cíl je, aby ten svět byl jako zabydlený, jako kdyby byl skutečný. Jakože to je vlastně důvod, proč točím tenhle ten podcast. Jako jasně, točím si ho pro radost a vedlejší motiv můj je, já sám si tím rozšiřuju a prohlubuju vnímání toho světa a dělám ho jakoby plastičtější pro sebe a točím ho vlastně v momentě, kdy začínám psát druhý díl, protože přesně tohle to teď jako potřebuju do druhého dílu, jako kdyby vzít to všechno, co bylo v té jedničce a prohloubit to. Tím, že to prohloubím, tomu dám právě jakoby tu uvěřitelnost toho světa, protože všechno vlastně, co tam je, má nějaký jakoby význam, i když to tak na první pohled nevypadá. Že když jsem psal Artforka výchozí bod, to je to, co teď tady vlastně jakoby předčítám, tak mě překvapilo, že se vlastně vynořuje celý jakoby ten svět nějaký komplexní, protože to nebylo tak, že já jsem si sedl a řekl tak a vymyslím ho. Ne. On se tvořil pod mýma jako rukama. Já jsem ho psal, tuším, něco kolem 40 dní. Vlastně se to tvořilo samo, rychle a to, jak moc mě to bavilo, bylo, že vlastně jsem se u toho já pořád vlastně smál. Já jsem se u toho furt smál, mě to dělalo obrovskou radost, bylo to pro mě opravdu takový dobrodružný psaní. A když to jakoby skončilo, když jsem to dopsal, tak mně došlo, že ten svět je jakoby komplexní. Ale nebylo to jako, že jsem si sedl, řekl tak a teď tady musí být tohle a tamto. Ne, to prostě se jenom sypalo na ten papír. No a přišlo mi k druhému dílu, že druhý díl musí nutně obsahovat trošičku víc, jako kdyby z filozofie toho světa, aby bylo pochopitelnější, na čem ten celý svět jako kdyby stojí. A zároveň ne moc, spíš jenom ten moment, kdy se potřebuju jako kdyby nadechnout v tom příběhu, než přijde palba dalších termínů, dalších slov, vtípků a tak dál.
No a teď se vrátím k tomu filmu Cruising, který popisuje vlastně gay subkulturu v New Yorku, tuším. Teď se to asi v New Yorku, kde jinde. A já jsem si říkal, co, že to popisuje, ale jako jak věrohodně to bylo jako vlastně poskládaný. Jo, že dobře, ukazuje to sice svět ještě než... nebo z mýho pohledu, jako já jsem to neskoumal, jako já jsem si nedělal žádnou rešerši, z mýho pohledu to ukazuje subkulturu předtím, než udeřila vlna HIV, je to možný, to moje vnímání, ukazuje to subkulturu vlastně teď pro mě takovou, která už není, jako, nebo je, ale ne v takovém rozsahu. Jo, že třeba i ta pandemie tady v Praze jako způsobila to, že gay kluby už nejsou takový, jaký byly. Jakože prostě to ty lidi zasáhlo. Je tam strach podvědomý podle mě, který jako kdyby narušil takovou tu přirozenost toho vývoje toho prostředí. Jo. Takže já mám pocit, že spíš teď nikdo nikde není, než že někdo je. Někdo někde je. Je to takový všechno rozemletý. Ale de facto, když jsem si někdy tu subkulturu představoval na vrchol, tak to bylo přesně jak v tom filmu Cruising. V češtině se to jmenuje jinak. Na lovu tuším. Asi na lovu. Já se podívám, já jsem se na ČSFD, že jo, kam jinam. Zkusím napsat na lovu, jestli to tam vyskočí. Na lovu, jo, 1980. No, a říkal jsem si taky, ještě u shlídnutí tohohle filmu, jako, kde na to vzal peníze, jakože, ještě jako, jak to říct. Tvar, to se točily filmy, ne jako dneska, jo, že vlastně měli nějakou atmosféru, měli nějakou hloubku, měli nějaký napětí, nebyly to nějaký prvoplánový, jako kdyby bavičský film, no. No tak prostě čas se posunul, nebudeme se stěžovat, že? Tak a já se můžu vrátit v klidu ke šmírajícímu koníčkovi, že? Takže vlastně šmírající koníček tematicky řekněme, jo, spadá tam film Cruising. Tak... Já jsem si vlastně včera poprvé udělal jako takovou fotku v gay klubu a říkal jsem si, připadal jsem si chvilku jako Musa, když se fotil s tou hokejkou. S hokejkou nahatej před zrcadlem, tak já jsem říkal, ty fotím loka v přirozeném prostředí. Říkal jsem si, je to vlastně jako síla. Ale je to vlastně takový, jakože proč ne, jako? Jako proč ne? Nemůže být člověk pořád pohádkový, že jo? Nebo já. Už mě to nebaví. Vzpomněl jsem si taky na Miley Cyrus. Říkal jsem si, já jsem to věděl vždycky, jako proč dělá ty kroky, jaký dělá ve své tvorbě nebo ve svém vystupování, jo. A já vlastně jsem si včera uvědomil, že opravdu v mý fázi vývoje, jakoby být vulgární je být jako svobodomyslný. Že dávám svýmu duchu jakoby svobodu být kýmkoliv, říct cokoliv, že to je pro mě jako teď hodně důležitý, že nepotřebuji, aby mě měl někdo rád pro to, jaký nejsem, že jo. Potřebuji spíš mít pocit, že mě lidi mají rádi pro to, jaký jsem. Takže takový lidi, kteří mě umravňujou, nebo říkají, vzpomeň si, jaký jsi bejma, nebo jo, tak to jako už jako mimo mě, jo, že vlastně proč by mě měl mít někdo rád za to, kým nejsem, jo. Tak proto vlastně mi přijde tohle jako, jako klíč, jak si vytvořit novou jako kdyby vibraci, která přitáhne jakoby pravdivost. A pravdivost jako možná bolí, jo, když se do ní člověk dívá, ale jako je jako v souladu s mým srdcem, jo. To neznamená, že bych na tom chtěl stavět jakoby svůj život, jo, ale rozumíte mi, co tím chci říct, přece
nebudu jakoby vytvářet, proto mě třeba vždycky jakoby fascinuje, když někdo se mi snaží někoho dohodit a je to někdo z heterosexuálního světa, který vůbec nemá vhled jako do gay subkultury českýho nebo jakýkoliv jiný. A že vlastně jako to je tak úplně mimo mísu vždycky. A říkám si, že to těm lidem stojí prostě dělat takový jako návrhy. No, nic. Tak, já teď přemýšlím, my jsme mluvili o rozbitém hrníčku, že jo? No, tak to mi povězte, k čemu jste došli. Jestli jste k něčemu, vlastně jste ještě nemohli k ničemu dojít, pak jsme pořád u druhý kapitoly. A já vám nevím, jestli prostě jsem něco vlastně přečet ze slovníčku. Něco možná málo, jo, ne? Teď tady koukám třeba, že na mě vyskočil smart cocktail. Jo, tak ho tady zkusím najít. Takže přejdeme do baru. Smart cocktail je drink povzbuzující smysly. To znamená, když vy si ho jako vypijete, tak vás osvěží. Já si dokážu představit, že mě nějakým podobným způsobem osvěží mátový nápoj, ale musel by být s něčím jako říznutý. Pak tady máme hešvínský budupeš. A hešvínský budupeš je nejběžnější pití stadlobů. Možná bychom si měli vlastně projít jakoby ty pití, mě teď napadá. Protože jediné, co my jsme prošli, byl. No, ono to tady moc není de facto, jo. Hešvínský budupeš, dva sníhštice jsme si už říkali, slanou vodu taky, a zbývá nám vlastně maškvír, který je dobrý na kocovinu a je to ostře červený nápoj. A ještě bychom mohli zabrousit trošku do jídel, ne? Nebo ne? Čubričí pindy, to už víme, že? Máme tady pak třeba hoší. To já nevím, jestli můžu číst zrovna hoší. Hoší nemůžu, to něco prozradím. Bohej. Ne, jídla číst nebudu. Z jídla bychom si mohli spíš říct, co tam je. Takhle. To, co mi dělá stejnou radost jako čubričí pindy, mi dělají ještě čmajský ptáčci z Bedenburu. Ze kterých se dělá mimochodem čmajda. A čmajda, to je krvavá klobása z kousky kostí čmajek, což jsou právě ty čmajští ptáci z Bedenburu. A nevím, jestli si uděláme někdy jeden speciální díl o čmajských ptácích z Bedenburu. Možná, jo. Když mi nosí tolik radosti, no ne. No. Je tady třeba čoulen, což je nafouklá ryba s ostny po celém těle. Mazla, což je čoulí tuk. Šmakna, což je taková náhražka jídla. Mimochodem, šmakna je velmi důležitá pro Artforka, protože nějakého důvodu to má jako svoje tajné heslo. Jo, říkám si, co bychom si jako z toho reálného života tady jako mohli dát jako tajný heslo. Třeba, co je taková náhražka jídla známá. Teď mě vůbec nic nenapadá. A možná by to mohla být nějaká dobrá otázka pro vás. Nějaký ekvivalent pro šmaknu v Česku, co? Mně tady nic nechodí, takže to musíte vědět vy. Takže budu se těšit, že mi to na Spotify napíšete. Jo. A když to teď říkám, mám tady kafíčko a už tady očima brousím po vošpeku namazaném na šmár, což je pomazánka z vošpečích výpotků, kterou se vymazávají vnitřky uší škarase. Ale co je škarase? Jejda. Takže vošpek namazaný na šmár. Musím mít uši škarase
a ty vnitřky těch uší musím vymazat tou pomazánkou z vošpečích výpotků. A škarase, ještě to zodpovíme. Co je škarase? Je tvor zarostlý fialovo-černýma štětinama a pěstuje se na maso. Takže je to takový vlastně jako prase. Ale je to škarase. A hlavně ty uši, že jo? Jejda, jejda. Mám na ně chuť teď. Jojo. Tak jo. Tady to dneska nechám odsválat šmírajícího koníčka. A musím říct, že jsem dostal teď chutě. Tak si je nechám zajít. Zatím, papa.